Dobré ráno,
Dovolte, abych vás také přivítal na této slavnostní akci a dovolte také, abych přivítal vzácné hosty, kteří se zúčastní našeho shromáždění, pana profesora Stanislava Balíka, děkana Fakulty sociálních studií, pana docenta Ondřeje Jakubce, proděkana Filozofické fakulty, pana docenta Tomáše Kašparovského, děkana Přírodovědecké fakulty a pana magistra Luďka Navrátila, ředitele archivu Masarykovy univerzity. Mezi hosty jsou dále přítomní zástupci vedení právnické fakulty, zástupci akademického senátu právnické fakulty a zástupci spolků, které působí u nás na právnické fakultě. Dále bych rád přivítal ředitele fakultní nemocnice svaté Anny, pana inženýra Vlastimila Majdáka, zástupce vedení lékařské fakulty a zástupce studentské komory akademického senátu lékařské fakulty. Vážený pane rektore, dovolte, abych vám předal slovo. Dneska bez mikrofonu. Vážené akademické shromáždění, milí přátelé, vážené studentky, milí studenti, milé studentky rovněž samozřejmě, milí hosté, prostě všichni. Pro mě je to opravdu veliká vlastně čest, ale nejenom čest, ale takové hluboké připomenutí, kam jsme se posunuli za těch posledních 100 let a děkuji, že v podstatě vedení Ústavu soudního lékařství nám hezky zachovalo tuto místnost pro tento slavnostní okamžik, který zrovna nastává. Myslím si, že ta dnešní promoce, která je s jistotou slavnostní, na druhou stranu je netradiční, to víme, ale je krásnou připomínkou dvou zakládajících fakult naší společné Alma Mater. Naší Alma Mater, která vznikla dekretem 28. ledna 1918, který umožnil vznik druhé české univerzity sídlící v Brně a která od počátku nesla jméno našeho duchovního otce, prvního našeho prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Ale faktická výuka započala právě na těchto dvou fakultách, na fakultě právnické a na fakultě lékařské, a to přesně 12. listopadu 1919. A o to více si cením, že tyto dvě fakulty, které občas tak řadíme na vlastně opačné póly z hlediska ať již vědeckých výstupů, připravovaných projektů, nebo i z hlediska přístupu ke vzdělávání, to znamená právnická fakulta spíše na ten pol humanitní či společenskovědní a lékařská fakulta jako představitelka přírodovědného směru, tak ty fakulty ukazují, že jsou společné, že mají společný základ, že mají společnou vizi a mají i jedno další společné, jsou to obě fakulty, které nám dávají, pomáhají vychovávat absolventy do profesních oborů. A myslím si, že je více než hezké se také i v těchto krásných prostorech, historických prostorech, kde vlastně výuka začínala, tak pro mladší generaci připomenout, že to, co občas bereme jako automatické, že máme nějaké zázemí pro výuku, podporu informačních technologií a tak dále. Takže naše generace před námi za to tvrdě bojovaly. A to nejen, aby získali finanční prostředky, ale historie naší univerzity je zcela esenciálně spjata s historií našeho československého a následně českého státu. Že je potřeba připomenout, že naši učitelé, naši předchůdci, akademici, ale i studenti mnohokrát i položili život za to, abychom žili ve svobodě. A to se týká nejen těch dramatických let druhé světové války, ale i následných let 40 let, které jsme žili opravdu v šedém režimu, který vedl k průměrnosti a jehož důsledky pořád bohužel vidíme kolem sebe. Velmi bych rád připomněl, že nejen toho 12.11., kdy fakticky výuka začala, a připomeneme si asi možná poprvé v historii i slavnostní pontifikální mší,
jako poděkování za výuku, na 100letou výuku na naší univerzitě, ale současně právě připomenutí těch, kteří v minulosti neváhali nasadit to nejcennější, co mají, to znamená již zmíněni akademici či studenti za všech těch neblahých režimů, kterými jsme si prošli. Ale je to i v předvečer svátku, tedy nejen listopadu 1939, ale i svátku listopadu 17. listopadu 1989. A to je další vklad, o který bychom měli pečovat. Ta svoboda, o které tak různě se hovoří a různě si ji interpretujeme, není opravdu samozřejmá, zní to jako klišé, ale není. A musíme o ní každým dnem ji zalévat, každý den se o ní starat a rozvíjet. A úplně na závěr bych chtěl říci, a to je směrem k našim studentům a studentkám, protože už se o nás brzy budou všichni starat, po stránce lékařské či právnické, aby nesli ten pomyslný prapor svobody a odkazu dále, a to nejen naší společné alma mater, ale i naší České republiky. A dovolím si takové malé připomenutí. Každý lékař určitě má rád právníka po boku, ne proti sobě, a myslím si, že každý právník má rád svého lékaře po ruce. Já velmi děkuji, že tato myšlenka, která vznikla v loni na jaře, se realizuje, a jsem opravdu nesmírně šťastný a vlastně i dojatý. Děkuji moc. Děkuji, pane rektore, moc děkuji za krásná slova. Rád bych nyní předal slovo panu docentu Martinu Šikupovi, děkanovi právnické fakulty. Já využiju pultu. Vaše magnificence, vážený pan rektore, vážený pane děkane, spektabilis, vážený páni děkani a proděkani, vážené studentky, vážení studenti, milí kolegové a vážení hosté. Já v tuto chvíli se cítím poněkud rozechvělý a beru to jako obohacující zkušenost, protože na zemi jsem tady zahlédl hnědé skvrny. A můžete mi říkat, že to je barva tady od toho, já vím své. Takže proto je to obohacující, že se pokusím to překonat a přece jenom trošičku něco říci. Já myslím, že už je snad docela známé, asi to není úplně překvapivé, že právo v prvé řadě vytváří právníci. No a samozřejmě, právníci jsou takoví, jaké je vychovají právnické fakulty. Takže to, co platí o právnici, podle mě lze převést i na lékaře či na lékařské fakulty. A já mám ten dojem a nechtěl bych, aby právníci byli zahleděni do sebe a řešili pouze své vlastní problémy. Mají, stejně jako univerzita, stejně jako fakulta, odpovědnost za celou společnost. Musí si být vědomi komplexnosti okolního světa. A já vím, že celá řada předmětů, které řadíme do studijního plánu, se na první pohled jeví jako zbytečná. No a utvrzovat vás v tomhletom pojetí pochopitelně bude i celá řada pedagogů. Naprosto upřímně to musím říct. Ale na druhou stranu, cílem těch předmětů je dát vám širší vzdělání. Vlastně jít v tom směru, který naznačil Felix Frankfurter, William Blackstone a další autoři, mimo jiné i třeba nesmírně populární Hans Kelsen a, když jsme u začátku právnické fakulty, i František Weir, tak cílem těch předmětů je opravdu dát širší vzdělání, prohloubit poznání okolního světa a dát vám a potom i celé společnosti možnost nahlédnout problémy z více stran. Ne jen tím specifickým právním způsobem, který pochopitelně má své kouzlo, je v některých chvílích neodolatelný, ale nesmí být nástrojem a cílem v jedno. Proto je důležité uvědomit si, že nejen toto vzdělání, které není čistě specifické,
ale vůbec ta vaše kultivace, která bude probíhat nejenom těch 5 let, ale potom pořád ve vašem profesním životě, je součástí celku a je tedy i součástí univerzity. Je proto důležité být zvídavý, ale také zapojit se do celého spektra možností a setkávání, které univerzita nabízí. Využít tuto možnost komplexnosti. A tato chvíle, tato možnost, je možná prvním okamžikem, kdy se setkáváte s kolegy z jiných oborů a já doufám, že budete potkávat dál a víc. Minimálně proto, že každý z vás může jejich problémy v budoucnu řešit, což už pan rektor naznačil. To budou strany. A nejsnazší cesta, jak vyřešit problém, je porozumět. Proto využijte univerzitu i jako místo setkávání, nejen jako zdroj poznání. Děkuji. Pane rektore, respektovali pane děkané, vážené dámy a pánové, ten, kdo mluví poslední, má výhodu a nevýhodu, protože mý předřečníci vlastně už všechno zmínili a já jsem si teď vzpomněl na projev pana děkana před nedávnými soubojem dračích lodí mezi Masarykovou univerzitou a Mendelu, který nás tak tehdy vybudil, že jsme vlastně ten souboj opravdu vyhráli velkou převahou. Takže děkuju za to, že opět jste dneska, pane děkane, tady stimuloval naše mladé kolegy k tomu, aby šli stejnou cestou. A věřím tomu, že vyhrajete. Vyhrajete ve svém studijním boji, který vás nyní čeká. Já jsem si říkal, že se nechám inspirovat tím, co ve své řeči, co dnes tady zažijí a co uvidím. A přišlo mi, že je to úžasný, nádherný kontrast. Jsou to nádherné mladé tváře v tom starobylém prostředí, ve kterém se pohybujeme. A připadá mi to jako přesně to, co vlastně v tomto roce pomaličku začíná končit. To znamená to, co jsme si chtěli uvědomit. Chtěli jsme si uvědomit nejenom to, že jsme oslavili letos 100. výročí a je to úžasné. Pohybujeme se v prostorech, které jsou velmi blízko těm opravdu nejtradičnějším prostorům tady na rožku mezi vlastně Úvozem a Údolní, kde veškerá výuka na lékařské fakultě začínala. Ale chtěl bych zmínit hlavně to, že bychom měli být opravdu velmi hrdí na to, jakým procesem naše univerzita i lékařská fakulta prošla v minulých letech. Já jsem v přípravě na ten dnešní den si znovu prošel historii naší lékařské fakulty. Uvědomil jsem si, jak mnoho významných osobností a tváří v naší lékařskou fakultu nejenom prošlo, ale i vedlo. A nejenom z pozic děkanů, proděkanů a dalších vlastně oficiálních tváří, ale jak mnoho významných lékařů, významných vědců naší lékařskou fakultou a Masarykovou univerzitou prošlo. Je to opravdu něco, na co musíme být velmi, velmi hrdí a na co jsme opravdu velmi pyšní. A v našem snažení bychom si měli uvědomit, kam jsme se dostali v tom letošním roce. Dostali jsme se do prostředí, které právě kontrastuje s tím, kde jsme dnes. Dostali jsme se do prostředí, kde máme nádherný kampus v naší brněnské univerzity. Máme v dnešní době, stavíme úžasné simulační prostředí pro vás, kteří už vlastně do tohoto procesu budete vstupovat. Takže buďme na jednu stranu velmi pokorní k tomu, co jsme prošli a co naši předci nám zanechali a buďme velmi hrdí a pyšní na to, co je před námi a co můžeme v dnešní době zažívat. Závěrem bych jenom chtěl poděkovat i za tu druhou část té naší hymny. Myslím si, že stále se cítíme být jednotní v tom našem bratrském souznění. Já jsem si původně myslel, že to je kvůli naší předsedkyni akademického studentské komory akademického senátu, ale cítím to jako něco, co opravdu nás vrací do té doby, kdy naše první republika vznikala. Myslím si, že to naše bratrství v nás stále je a bude. A jsem velmi, velmi rád, že ta druhá část naší původní hymny tady zazněla.
Přeji všem studentům, aby se vám studovalo na obou dvou fakultách velmi dobře, aby vaši pedagogové byli k vám milí na jedné straně, ale velmi, velmi důslední v tom, aby vás vychovali tak, abychom mohli být my, jako vaši pedagogové, na vás hrdí a abyste vy se zpětně vraceli k naší lékařské fakultě, naší právnické fakultě, naší univerzitě, jako ke vlastní alma mater. Děkuji za pozvání a přeji vám krásné studijní dny. Přistoupit k samotné imatrikulaci. Vaše magnificence, vážený pane rektore, spektabilis, vážený pane děkane, dovolte mi, abych vám představil zástupce studentů prvního ročníku studijního programu Právo a právní věda, kteří dnes složí imatrikulační slib. Jsou to David Anděl, Ondřej Bém, Ondřej Bránský, Marek Dumbrovský, Dominik Frida, Lubomír Roman, Libor Hapí, Vít Hrubý, Linda Krajsová, Richard Tyrulka, Radek Sikora, Hedvika Krátká, Renata Ukáčová a Světlana Vojtková. Žádám vás nyní, vaše magnificence, vážený pane rektore, o váš souhlas k imatrikulaci. S velkou radostí jsem si vyposlechl vaše uvedení, vážený pane proděkane, a děkuji za představení našich milých studentů a studentek z právnické fakulty a velmi rád dávám souhlas se slavnostní matrikulací. Děkuji. A nyní ještě musím požádat zástupce studentů, konkrétně Hedviku Krátkou, aby přednesla imatrikulační slib. Juraj Motorka,
Alena Kobidová, Janka Motešická, Martina Kujenová, Julie Ravčíková, Adéla Rotreklová, Gabriela Ryšavá, Veronika Slonková, Filip Svěrá, Viktorie Svobodová, Radka Sirová, Martin Zavřel, Julius Zemaník a Anna Zimovjanová. Žádám vás nyní, vaše magnificence, vážený pane rektore, o váš souhlas k matrikulaci. Vážená paní proděkanko, velmi děkuji za představení našich čerstvě nastoupivších studentů do lékařské fakulty a velmi rád dávám souhlas se slavnostní matrikulací. Děkuji. Děkuji, pane rektore. A nyní prosím zástupkyni studentů lékařské fakulty Viktorii Svobodovou, aby přinesla i matrikulační slib. Lékařské fakulty Masarykovy univerzity. Vynaložím veškeré své úsilí, abych dosáhla vysokého stupně odborných znalostí a dovedností a mohla tak účinně pomoci dalšímu rozvoji vědeckého poznání a ku prospěchu člověka. Stávaje se studentkou Lékařské fakulty Masarykovy univerzity, čestně slibuji, že budu veškerým svým jednáním usilovat o uchování dobrého jména této vysoké školy a že se nedopustím ničeho, čím bych poškodila její obecně uznávanou vážnost. Ještě pro vás připravili jednu, řekl bych, lahůdku snad. Požádali jsme dva významné profesory Masarykovy univerzity, zástupce právnické i lékařské fakulty, o historickou přednášku. Jsou to přednášky první, či jedna z prvních, které vůbec zazněly na půdě Masarykovy univerzity. Rád bych nyní požádal pana profesora Ladislava Vojáčka z právnické fakulty, aby přednesl úryvek z přednášky profesora Kalaba Smysl a cíl studia právnického a zároveň osobnost profesora Kalaba představit. Právnické fakulty, s tím se obrátil ke studentům při otevření výuky před 100 lety, chtěl bych to stručně představit. Před lety jsem narazil na velice pěknou charakteristiku profesora Kalaba. Jejím autorem je jeho žák a později kolega profesor Václav Chytil a napsal ji do svých vzpomínek, které jsou doposud nepublikované a shrnuje je v náš univerzitní archiv. Já doufám, že tu moji volbu oceníte. Ostatně prostřednictvím slov Václava Chytila zazdí i slova profesora Kalaba. Takže budu citovat nejdříve profesora Chytila. Kalab je nízký a přitom mohutný.
přírodou těžce dotčený muž. Má pomalou, namáhavou chůzi. Nesnáze mi se vyzdvihuje na židli za katedrou. Z jeho obličeje mu září tmavé oči zasky velikých, černě orámovaných brýlí a vysílají neviditelné a přece tak nepochybné paprsky mocné inteligence a dobroty srdce. Cítíte z toho neforemného chlapíka nezlomnou vůli, již zdolává a stále zdolává své tělesné neštěstí. Vycítíte i mimořádné vědomosti a životní a odborné zkušenosti, které jsou ukryté v té enormní hlavě. Je vynikající a nevšední ve svých přednáškách. Nehodnotí znalost paragrafu. Pan Václav Chytil přímo cituje, respektive spíše parafrázuje profesora Kalaba s připomenutím, že profesor přitom Ráčková. Paragrafy trestního zákona, dámy a pánové, ovládají nejlépe četníci. Odříkají vám je na spaměti, jako když by tě mrzká. Úkolem právníka však je jim rozumět. A to v souvislosti se všemi ostatními paragrafy a s ideou práva. Je celkem jednoduché judikovat paragrafy. Je těžké judikovat spravedlnost. Tu končí slova profesora Kalaba a zase pokračuje profesor Chytil. Jeho úvahy o vině a trestu uvádějí posluchače do prostřed myšlenkových zápasů, které sváděly uvnitř sebe a vůči jiným velcí duchové minulosti. Do pochyb a nejistot, kterými pálily otázky spravedlnosti velké spisovatele románů a dramat, filozofy, právníky a státníky. Neboť trestní právo se svou základní otázkou viny a trestu stále zůstává nejžavějším problémem lidstva. A když po přednášce s námahou, dříve se ukloní v posluchačstvu, se dostává ten robustní, malý, deformovaný člověk se stoličky na stupeň a odchází, máte dojem jakéhosi zázraku přírody, která štědře a laskavě kompenzovala tělesné neštěstí bohatostí ducha. Tolik tedy Václav Chytil. Dokreslení jeho slov jenom dodám, že zmíněnou dobrotu srdce profesor Kalab přetavil především v celoživotní velice intenzivní práci v oboru sociální péče o mládež. Už z toho, co jsem citoval, je zřejmé, že svým způsobem projevu slavného přednašeče napodobit nedovedu. Přesto se pokusím vám některé z myšlenek, které před stolety vyslovil, interpretovat. I když vás asi nezaujímu adekvátní formou, tak doufám, že obsahem ano. Ještě si dovolím upozornit, a jste si toho všimnete, protože dneska je to až nadmíru frekventované téma, jaké profesor Kalab zvolil oslovení, když se obracel ke svým posluchačům. V té souvislosti ale musím předeslat, že na rozdíl od medicíny první ženy vstoupily na půdu právnické fakulty právě až po vzniku republiky. Takže budu citovat teď už tedy profesora Kalaba. Jako občané akademické obce máte určitá práva. Máte však i určité povinnosti. Vaše práva, svobody akademické, vám nemusím podrobně uvádět. Při přechodu ze střední na vysokou školu jistě každý z vás si dosti jasně uvědomil, že přestává být dítětem, jež zevními prostředky kázeňskými musí být k dobru vedeno. Že je uznán za mladého muže, jenž se dovede sám ovládati a je muž proto možno svěřit ti volné vykonávání všech občanských práv. Větší je nebezpečí, že byste právě při tomto přechodu si dosti jasně neuvědomili o něch povinností, jež jako akademičtí občané a zvláště jako adepti vědy právní na sebe béřet. Nemíním závazky právní, ty snadno vyčtete ze studijních řádů. Míním závazky mravní.
morální povinnosti, které na sebe studenti jako příslušníci akademické obce přijímají. Profesor Kalab odvozoval od cíle, kterého chtějí studiem dosáhnout, tedy toho stát se právníkem, ovládnout právní vědu. Proto považoval za potřebné alespoň nastínit, co je právnictví a právní věda. Konstatoval, že právní věda je charakterizovaná především specifickým předmětem poznávání, ale i zvláštním způsobem poznávání. A obojí se pak pokusil přiblížit. Z jeho výkladu vyberu pasáž, která vlastně jenom rozvádí to, co uváděl už Václav Kytil. Pokud je o předmět právnického poznání, myslíme tu především na znalost zákonů. Obecný názor vůbec totožňuje právnictví ze znalostí paragrafů. To je ale názor naivní. Znalost zákonů ještě nečiní právníka právníkem. Je sice důležitá, ale přece jen pomůcka jeho činnosti. Zákony totiž jsou jen autoritativními projevy státní vůle o tom, jak mají určité společenské vztahy být upraveny. Mám-li zákon rozuměti, pochopit jejich smysl, musím znát onen společenský život, jež je jimi upraven. To je úkol tak obsáhlý, že na fakultách samých jen z velmi nepatrné části může být splněn. Národní hospodářství ve finanční a správní vědě poznáte některé jeho části. Jinak spoléhá to školní vzdělání na životní znalost, jež musí být získána praktickým životem. Proto za jednu z předních povinností mladého právníka bych uvedl všímat si bedlivě praktického života společenského. Jako nemůže být dobrým lékařem ten, kdo by se vyhýbal pitevně a klinikám a kdo by se domníval, že může všech potřebných vědomostí získat i z přednášek a knih, tak by byl špatným právníkem, kdo by svá studijní léta strávil jen v přednáškách a nad knihami. S otevřenýma očima života víti, všímat si veřejného a hospodářského života. To je podmínkou správného chápání právních norem. Mýlili se však, kdo by tuto znalost skutečných sociálních poměrů, jež vědecky zkoumá a systematicky pořádá zvláštní věda, tedy sociologie, zaměňoval s vědou právní. Je totiž podstatný rozdíl mezi způsobem, jak sociální vědy chápe sociolog, a způsobem, jak je chápe právo. Stručně lze ten rozdíl vyjádřit takto. Sociologovi jde o otázku, co jest. Právníkovi o otázku, co býti má. Tím se profesor Kalab dostal ke druhému charakteristickému rysu právní vědy, tedy ke specifickému způsobu poznávání. Přesvědčivě doložil, že poznávání není individuální činností, nýbrž sociální, neboť nikdy nepoznáváme sami, nýbrž nás a námi poznávají naši předci a na našich poznacích zase budou budovat naši potomci. Z toho vyvodil jeden z důvodů pro potřebu studia právní historie, ale zejména už pomalu spěl k završení svého výkladu. Takže opět profesor Kalab. Poznání historie právní a poznání platných zákonů není cílem studia právnického, nýbrž jen prostředkem. Nenazveme právníkem toho, kdo třeba sebe lépe dovede odříkat jednotlivé paragrafy. Právníkem nazveme teprve toho, kdo dovede jednotlivé právní normy chápat jako články jednotné myšlenkové stavby, kdo dovede je podřídit širším jednotným hlediskům. A tuto jednotnost v rozhodování o tom, co ve společenských vztazích býti má, nazýváme spravedlnost. Chcete-li se tedy stát skutečnými právníky, musíte být odhodláni, že ze všech svých sil sloužíte spravedlnost. Právník, jenž nevěří ve spravedlnost, je stejně šarlatán a podvodník, jako ten, kdo by se vydával za přírodovědce a přitom nevěřil v přírodní zákony. Nestačí však ve spravedlnost věřit.
třeba jest i víti vůli i všemi svými silami hájiti. I proti každému platnost sjednávati, nespravedlnost pak vždy, všude a u každého potírati. K tomuto boji za spravedlnost má se vám zde dostati potřebné vědecké výzbroje. V tomto duchu vás zvu k radostné práci na naší nové fakultě, jejímž prvními odchovanci jednou budete. Tolik tedy stručný sukus projevu profesora Kalama. Mně ještě úplně na závěr dovolte, abych ve stejném duchu i já vám, kteří se dnes stáváte členy akademické obce, blahopřál a abych vás pozval k radostné práci na naší už stoleté fakultě, jejímž odchovanci už ani zdaleka ne prvními jednou budete. Ať se vám daří. Pavla Ludvíka Kučery, také na portrétu, který byl prvním děkanem lékařské fakulty a poté byl druhým rektorem Masarykovy univerzity. Přednáška, kterou pan profesor připomene, přednese s názvem Vznik a zánik nemocí, zazněla 22. ledna 1921 při příležitosti uvedení pana profesora Kučery do funkce rektora. Pane profesore, prosím, máte slovo. Takže magnificence spectabiles, dámy a pánové. Tací lidé se nerodí každý den. Takové lidi posílá Bůh na svět jenom jednou za čas. Tak popisuje profesor Pelnář osobnost pana profesora Kučery v roce 1938 v časopise Lékařů českých. Já bych asi souhlasil s tím, že profesor Kučera byl výjimečný člověk. Jednak ho všichni, co jsem o něm četl, tak popisují jako nesmírně hodného člověka. Tichého, moudrého, až zakřiknutého, který se nijak neprosazoval dopředu, který nikdy nikomu nešlapal na paty. A nejenom to, zřejmě byl asi opravdu velmi inteligentní a velmi pracovitý. Protože promoval v roce 1897, což mu bylo necelých 25 let, to je tak ještě normální, na lékařské fakultě. Ovšem, už v roce 1901, to znamená za 4 roky, byl docentem. A v roce 1906, za dalších 5 let, tedy 9 let po promoci, byl mimořádným profesorem. To jenom, abyste věděli, jaké máte vzory. To, že byl pracovitý, dokládá i to, že on pracoval ve Lvově, což v dnešní době je v Ukrajině, jako ředitel hygienického ústavu. Tenkrát byla válka, a on nastoupil do armády, dostal hodnost vrchního štábního lékaře, což by asi tak odpovídalo dnešnímu podplukovníkovi. Ale ten ústav, protože byla válka, to bylo na rozhraní front, tak čas od času Lvov patřil Rakušáku, tedy promiňte nám.
a čas od času Rusům. A jak se tam ty fronty přelévaly, tak úplně pro mě naprosto nepochopitelného důvodu. Pan profesor Kučera byl pořád v hodnosti podplukovníka, pořád ředitele. Kdo se zajímáte trošku o vojenství, tak je vám naprosto jasné, že když důstojník přejde ve stejné funkci do jiné armády, a dokonce ruská armáda mu nabízela, že když odejde s ní, když je Rakušáci, teda když jsme jí my vytlačovali, tak mu nabízeli hodnost generálmajora. On to nepřijal a nešel. No, dnes my dneska víme, že udělal dobře, že? Ale trest za službu v cizí armádě, to je dezertér. A to je trest za to, je jediný. A to je trest smrti zastřelení. Ovšem, profesor Kučera dostával vysoká vyznamenání jak z ruské, tak z rakouské. Jedna věta mě to možná trošku objasnila, protože byl to hygienický ústav. A já jsem se do toho potom dočetl, cituji, Lvovský hygienický ústav se stal výspou, která chránila staré Rakousko od nakažlivých chorob z východu se neroucí. Ale citaci jeho vlastního projevu. Byl to inaugurační projev, kdy byl zvolen do funkce druhého rektora, jak říkal paní děkanka. Nastupuje dnes slavnostně místo rektora Masarykovy univerzity, považuji za svoji první povinnost poděkovat svým pánům volitelům za důvěru, kterou mi svojí volbou projevili. Děkuji dále všem, kdož svojí přítomností dodali významu dnešní akademické slavnosti. Děkuji především pánům reprezentantům Zemské správy politické i Zemského výboru Moravského, pánům zástupcům Nejvyššího soudu, Zemského vojenského velitelství, reprezentaci města Brna i všech jiných úřadů. Vzdávám svůj upřímný dík pánům delegátům ostatních vysokých škol brněnských, zejména České vysoké školy technické, Vysoké školy zvěrolékařské i Vysoké školy zemědělské. Děkuji přítomnému zde panu rektorovi Německé vysoké školy technické, všem váženým hostům. Děkuji všem milým kolegům, členům profesorských sborů i tobě, tak četné zhromážená mládeži akademická. Dále pan profesor Kučera pokračuje odbornou přednáškou, co by bakteriol. Dámy a pánové, jedná se o 11 stran velmi hustě psaného textu. Zkoušel jsem si to, je to víc než hodinu čtení. Proto pouze několik nejzajímavějších pasáží. Vybral jsem pasáže, nebo zvlášť odbornou pasáž. Já bych se teď obrátil na studenty lékařské fakulty. Prosím vás, opravdu vás o to prosím. Všechno, co tady řeknu, nezapamatujte si z toho vůbec nic, protože pokud byste vědomosti získané touto přednáškou použili, zvláště u zkoušky z mikrobiologie, budete mít velké problémy. Poslyšte. Ze zkušenosti každého bakteriologa při jeho pracech vysvítá, že z druhu Bacteria coli z této ohromně bohaté populace, jaký nacházíme za přirozených podmínek v ústrojí zažívacím člověka, snadno nemůžeme izolovat celé řady čistých linií a sestavit je odstupňováním dle určitých biologických vlastností, například dle pohyblivosti, virulence či kvasných schopností tak, že obdržíme zcela plynulou řadu kmenů Bacteria coli vedoucí k nejnižším rasám Bacillus pseudodysenterie. Zcela obdobná pozorování byla učiněna také ve skupině Bacillus paratyphi, takže bez jakéhokoliv násilného výkladu faktů a neopírající se přílišně o nebezpečnou zásadu juxtase ergo terse, jsme vedeni přesvědčení, že ve skupině Bacillus pseudodysenterie a Bacillus paratyphu přímo před našima očima vznikají středního neškodného saprofita, správně fakultativního parazita, nové druhy choroboplodných bakterií. Vývoj pak jde tím způsobem, že vychází z jedné strany z pohyblivé formy Bacillus coli, vede přes formu paratyfu B, paratyfu A k ostře vyhraněné formě Bacillus tyfi. Z druhé strany
Počínaje nepohyblivou varietou Bacillus coli, spěje formami i tzv. Bacillus paracoli, krasám, Bacillus pseudodysenterie a končí v ostře charakterizovaném druhu Bacillus dysenterie Shiga cruze. Přesahovalo by meze této úvahy, kdyby ho chtěli rozebírat, jak v krajních případech trvělým snížením intenzity drážidla pod patologický práh podnětový, respektive trvalým snížením stupně dráživosti či zvýšením rezistence živé hmoty, stává se patologická reakce normální a nemoc jako jednotka patologická mizí nebo za opačným podmínem reakce, probíhající dosud jako normální jev životní, stává se patologickou, tedy zjevuje se nový obraz choroby. Jedna pochybnost vzniká však při vylíčení postupu myšlenkové. Jak tedy, kdyby podařilo se hygieně zničit všechny bacily úplavic a bacila typu břišního, jak se o tohle plánu pochopí, téměř po dvě desetiletí snažila vláda německá v Alsasku a Lotrinsku, bude všechno namáhání jednoho dne uvedeno vniveč novým kmenem bacila typhi, jenž právě ve svém vývoji z bakterií a kolí dospěl až této metě. Je tedy správným tvrzením Matiusovo, že veškerá naše snažení antiepidemická je marné, poněvadž infekce potlačená na jednom místě probuchá na jiném. Nebo spočívající prostě na chybách pozorovací, jako z téhož důvodu nemůže tu být podporu tvrzení Dumbárovo o přímém vzniku bakterií z řas. Zákony přírodní nedbají egocentrického stanoviska člověkova, je snaněn, aby proniknul tyto zákony a přinutil jiný přírodu pracovat jí ku svému dobru. To bylo z té odborné části. Teď už jenom pro slov. Vážené shromáždění, poprvé předstupuje dnešní slavnostní Masarykova univerzita před reprezentanty širší veřejnosti a na mě spadá i v této chvíli povinnost, abych odpověděl na otázku, byť nevysvětlil. Jaké jsou naše mety, v nimiž chceme zpěti a jaká hesla, s nimiž začínáme svou práci? Hesla mohou se změnit dle generací a věku, které přijdou po nás, ale konečný cíl, věřím pevně, zůstane stále týž. Je to cíl, jehož skutečným zosobněním je velké jméno, které máme vepsáno ve štítu. A tu s veškerou silou svého nejhlubšího přesvědčení chtěli bychom vštípit i mladým generacím, jež jsou a budou svěřovány, že cesta k uskutečnění toho cíle vede jen skrze usilovnou práci vlastní, poslouchejte dobře, a pozvání výsledku práce s cizím. Nikoli však slepé přejímání kultur cizích, byť sebevýše stojících, nikoli samo úsilí o transplantaci kultury galské, anglosaské či germánské, či amerických metod práce znamená skutečné rozhojnění české kultury. Nýbrž může být pouze hledáním poznatku cestami vlastními českému duchu. Slovy papoušky národů učinění budete, varoval kdysi polský věštec svůj lid. Jsme si plně vědomi obětí, jaké nové univerzitě přinesli štát, vojenský erár, zemský výbor moravský, obecní zastupitelstvo města Brna i episkopát brněnský. Leč nelze nám jinak, než ukázat, jak mnoho ještě se nedostává, aby práce skutečně byla možná. Možno. Dovolte mi krátce dosavadní zařízení požadavky jednotlivých fakult nastínit. Fakulta právnická. Již poskytnut byl zprávou brněnského biskupství útulek v jednom křídle alumnátu, vyžaduje ke svému vývoji a zajištění scházejících ročníků dalšího traktu změněné budovy. S ním zároveň doufá v těchto nových místnostech získat místa i rektorát univerzity pro své kanceláře a kvestury. Nutno, aby počátkem jara opustil své dosavadní místnosti, jež budou adaptovány pro ústav patologické fyziologie. Lékařská fakulta má zajištěno studium v prvních dvou budovách bývalých to zeměbraneckých kasárnách. Zde je zřízeno dosud 5 teoretických ústavů pro všeobecnou biologii, normální anatomii, histologii, chemii a fyziologii. A letošním rokem budou upraveny pracovny pro další 3 teoretické obory. Patologickou fyziologii, farmakologii a hygienu.
Je s nevýslovně bolestným vědomím pro naši univerzitu, že chtít vyplnit svoje poslání sahá i na instituce humanitní, jako jsou městský Chorobinec a Siročinec. Je s nyní úkolem technických činitelů, aby vyžadovaná úprava místnosti byla provedena takovým tempem, aby práce fakultní mohla být započata letošním letním během. Leč kdyby i největší všeobecné ochotě a snaze, nejakou s uznáním zde zejména ukázat i u stavebního oddělení zemské politické správy, všechny tyto postuláty nutné k umístění jednotlivých fakult byly splněny, zůstává zde stále zlověstné mračno. Mračno nedostatku bytů pro profesory a jiný personál univerzity. Je příliš všeobecnou a mučivou tato otázka, než aby bylo záhodno ji podrobně rozvádět. Však o tolik uznání smím žádat, že u vědeckého pracovníka je nárok na tuto kardinální existenční podmínku zvlášť oprávněn. Když vědeckému pracovníku je byt začasté jediným místem vyrušené práce a oddechu. A univerzita doufá, že i ze strany reprezentace města Brna dojde v tomto směru podpory tím, že jí bude postoupena část nově budovaných bytů. Vážené shromáždění, pomysleme si na chvíli na to, že by nám bývala univerzita v Brně zajištěna byla už za dob rakouských, postarali bychom se o důstojné jejich místy. Vám za účast na této slavnosti a přeji pěkný den.